Já si třeba myslím, že jsem docela odolný, ale čím déle koukám na zprávy, tím víc pociťuju nervozitu a mám tendence panikařit. Tak mě občas až polije horko a buší mi srdce. Pak se ale vždycky nadechnu a řeknu si, že to teď od televize nezměním a jdu něco dělat. Nemáte pocit, že všechny ty informace v lidech budí paniku? Nejlepším lékem na paniku jsou právě informace, ale kvalitní informace. Ale rozumím tomu, jak to myslíte. Občas už jsme informacemi zahlceni. Dokonce až tak, že i naše tělo začne reagovat. Například to bušení srdce, zrychlení dechu nebo zrychlení tepu. Skvěle jste popsal, co s tím. Nadechnout se a soustředit se na dech. Důležité také je to, jak jste řekl, tohle o televize nezměním, že si uvědomujete, že ten problém je komplexní. Pak se ale často cítíme bezmocní a máme pocit, že my sami s tím nedokážeme nic dělat. To, co učíme vojáky, je, že nedokážou celou válku vyhrát sami a teď hned. Musí začít po částech a sami u sebe. Tohle může pomoct i vám. Vy sami se můžete zamyslet. Mám potřebné vybavení, abych se chránil? Jaké mám pokyny? A dodržuji je? Mám zůstávat doma, nevycházet ven? Pokud tohle děláte, tak děláte i velkou část své práce, na kterou máte vy vliv, kterou dokážete kontrolovat a způsob, jakým vy sami za sebe můžete bojovat s celým tímto problémem. Takhle zabráníte pocitu bezmoci a úzkosti. A samozřejmě, změňte aktivitu. Jděte dělat něco jiného, zaměstnejte se jinou aktivitou. To ale neznamená, že byste měl úplně přestat sledovat aktuální informace. Protože právě informace nám pomáhají ke zvládání paniky. Je ale třeba hledat rovnováhu mezi informovaností a zahlcením informacemi.